Natož, když máme začít, tak vám dám otázku. Kdo je patronem studentů teologie? A zlé jazyky říkají, že svatý Josef. A víte proč? Protože se mu dostalo zjevení, když spál. Ale tak bych nerad, aby byl patronem exercicí. Když byste spali, tak začnu křičet. Ale teď musíme začít. A víte, že staří kazatelé vždycky začínali nějakým dojemným příkladem. A když všecko plakalo, tak teď se začalo nabírat. No, mladí a moderní, ti začínají raději nějakým problémem. No a pač, já jsem mladý, tak já začnu problémem, že? Jaký je problém exercicí v dnešní době? No tak musím říct, já už jsem jich dával v životě trošku moc. Od všelijakých kontemplativních mnichů až po všelijaké lajky. A musím říct, že jsou to úplně různé zkušenosti. Třeba z lajky, kteří to nikdy nedělají, proto je to skutečně velký objev. Jednou jsem měl ve Švédsku, byla tam skupina českých a slovenských doktorů náhodou, a tak se to udělalo jako sympozium, pač exercicie, to by nevěděli, co to je, sympozium, ale to všetci poslouchali, pač to bylo poprvé v životě, co to slyšeli. A nebo jsem měl pro krajany v New Yorku a byl tam známý Jara Kohout, už chudák stařeček. A seděl vždycky tady v první lavici a pak mě povídal, člověče, já to úplně žeru. Tak a já mu povídám, ale mistře, já jsem kvůli vám dostal pár pohlavku, když jsem byl malý, zpíval jsem vaše šlágry, no tak mě to můžete teď vrátit. Tak to je zajímavé, že tedy pro laiky to bývá skutečně velký zážitek. Teď horší je to pochopitelně ze seminaristy a s kněžími. No a tam jsou, bych řekl, dva typy. Někteří to dělají velice rádi a někteří to dělají velice neradi. A ti, co to dělají neradi, tak jaké mají důvody? No tak obyčejně říkají, víte, ono je to pořád to stejný. On to každý ten exercitátor hledí nějak ze širka nakroutit, ale nakonec to vyjde na stejný. A nač já mám zase pořád slyšet ty stejné věci. Kromě toho, vždycky je tam takový ten pořádek, zas mě dávají do formy, v tolik hodin musím stávat, v tolik hodin. Už bych chtěl jednou taky se v klidu pomodlit. A zaváděli takzvané spontánní, idiorytmické exercicie, kde tedy jak se člověk modlí a když něco potřebuje, tak se zeptá. No tak zkrátka jsou to hezké prázdniny, když je to v lese a chodí se na špacír, že tak to není špatné. No skutečně starší mniši dělávali exercicie tak, až byli pořád v pořádku, tak jednou chtěli mít trochu svatého klidu, aby se mohli také v klidu pomodlit a nemuseli pořád jenom do chóru. Že... No ale teď nejhorší je to, co se říká, že cíl exercicí je obrácení. Tak ti starší exercitátoři říkali, vejdi tam celý, zůstaň sám a vyjdeš ven úplně jiný. No tak je to hezky, na poprvé. No a když se mám obrátit po druhý zase a zase po třetí, no tak se budu točit dokola, že? Kam se budu pořád obracet? Tak oni říkají, no to dobře, poprvé to je velké obrácení, že? Ale po druhé, no to se řekne takové mini obrácení. To je jako před Velkonocí, když se dělá úkryt, tak se všecko oprašuje, no tak se vezme sešitek a píšou se tam přece vzeti všelijaká. Na příští rok. A když se to příští rok najde, tak se řekne, o, jak by to bývalo, bylo by to krásné, kdybych by býval z toho něco uskutečnil. Kromě toho taková ta mini obrácení, no tak si nikdy nikdo nepředstavoval exercicie. No tak říkají někaři, už toho nechte a dělají se týden aktualit.
No tak po koncilu, ta všetci říkali, ta koncilová spiritualita. Když už je ta koncilová spiritualita po pátý, tak už řekne, už by mohli být ten třetí vatikánský koncil, abychom mohli zas něco nového, že? No nebo liturgická hnutí, no tak se hýbe tedy liturgicky, no jednou po druhé už to zase nejde dobře. No a nakonec to omrzí a řekne, a co prosím vás, tak jaký je rozdíl mezi školou a těmi exerciciemi. Tak se mám udělat problém. No a teď, co tedy tím problémem máme dělat? Jaké je řešení? Jak si představovali exercicie zakladatelé všelijakých těch hnutí? Nebyl to jenom svatý Ignác, on už dělal exercicie. Tak od koho, co si představovali? No vždycky a jasně si představovali obrácení. Říkali, no to je podstatné. Obrácení patří ke křesťanství. Čiňte pokání, obraťte se, pojď se přiblížilo království Boží. No a my věříme, že království Boží se stále blíží. Říká, my věříme, že se modlíme ten, který přijde soudit živé i mrtvé. Řecky je ne, který přijde, ale který je přichází pomaličku. A když přichází, tak podmínka k tomu je obrácení. A teď, co je toto obrácení? Když je to naprosto nutné k duchovnímu životu. Mohla dělat Panna Maria obrácení pokání? Jak mohla dělat? A jestli nemohla dělat pokání, tak nemohla přijít do království Božího. Tak, teologové, dám vám 50 korun, když mi dáte pěknou odpověď. Mohla Panna Maria dělat pokání? Jak? No tak, začneme od začátku, teď už doopravdy vážně. Tak vy umíte hebrejsky zrovna tak dobře jako řecky, že? No, a tedy v hebrejštině jedno slovo, šup, a to se překládá řecký epistrpen, to znamená jít po cestě, najednou se otočit a jít pozpátku. Tedy šel někdo po nějaké cestě, obrátil se a šel po té cestě nazpátek. No samozřejmě to je obrazný výraz. Teď co to znamená v duchovním životě? No tak já bych řekl, jsou tři druhy zásadní v obrácení. To první obrácení, tomu by se řeklo morální. Tak někdo byl piják a vypil denně vždycky půl litru slivovice. Ale teď dělal exercicie a obrátil se a od té doby už pije jenom čtvrt litra. Navrátil se tedy po té cestě, která by ho vedla zpět a obrátil se a začal tedy nový život. Tedy začal tedy morálně se obrátil. No tak to je to první a na to obyčejně byli vždycky ti kazatelé, že jestli se neobrátíte, tak když jste pili, přestaňte pít. Když jste spali studenti teologie ve škole, začněte bdít. Ne. Když jste tedy vstávali pozdě, začněte vstávat brzo. Tedy stále se mění život. Samozřejmě, že to se nedá dělat do nekonečna. A také si nedovedeme naprosto představit, že by Panna Maria se mohla obrátit tímhle tím směrem. Že by mohla začít dělat ten chleba nějak jinak a zametat zase nějak lépe než včera nebo něco. Tak to je nemyslitelné. No ale to obrácení, to je to první takové. To druhé obrácení, tomu by se řeklo, tomu už říkají řecké slovo metanoia. Ne? A to znamená doslova změnit smyšlení. Obrátit myšlení, ne skutky, ale myšlení. To propagovali už staří stoici. Říkali, vezmi minci a dej jinou hodnotu. Tedy začít se na věci dívat úplně jinak. No tak takový příklad obrácení je horská řeč. Horská řeč, normální člověk řekne, šťastný člověče, ty jsi vyhrál loterii. Kristus pán to obrátil a řekl, šťastný, pač nemáš nic. Jak se to tak může postavit na hlavu? No, je to obráceně. Říkáme, jsi šťastný člověk, pojď se směješ, máš od ucha k uchu ústa, ty jsi šťastný člověk.
Kristus Pán řekne, blahoslavení, kdo pláče. Jak to jde dohromady? Tedy najednou říkají, no křesťanství, to je úplné přehodnocení všeho. Začne se na věci dívat úplně jinak. Také to je pěkné. Když někdo napřed myslel, že nejdůležitější věc v životě je najít nějakou hezkou, bohatou mařenku, a teď se najednou obrátí a řekne, mařenko, nemařenko, z tebe já nic nevím, teologie je daleko krásnější dívka duchovní, do té já se zamiluju, že? Tak přehodnotil, začal se dívat úplně jinak na jisté hodnoty. No a jisté je, že to patří tedy ke křesťanství. No tak to se musí také dělat, ale jak často? No také nemůžu pořád měnit myšlení. A kolikrát? To by musel kázat vždycky nějaký pokrokový teolog, který by vám řekl, to, co jste slyšeli, to všechno byly hlouposti, dneska už se říká věřit tohle, no a zítra by musel být zase další, který by řekl to, co včera loni se říkalo, to už je nesmysl, dneska, pak to by se pořád člověk obracel. No ale to také nejde, no nekonečna. Ale ještě třetí obrácení. A tady vám pomůže ta vaše znalost řečtiny. Tak víte, že obrácení se řekne metanoia. Noia znamená myšlení a meta, co to je? Co to je? Tak vy znáte, že existuje fyzika, ne? A pak existuje metafyzika. Znamená to, že metafyzika zahazuje fyziku? Ne. Metafyzika předpokládá fyziku, ale řekne za fyzikou ještě vidím něco dalšího. Něco daleko hlubšího, než je fyzika. A to řecké slovo metanoia vlastně otcové vždycky vysvětovali tak. Ty jsi smyslel jistou věc, ale ty se musíš na to podívat každý den hlouběji a hlouběji. Najednou je ti to daleko víc srozumitelnější než předtím. Mohla se v tomhle smyslu obrátit Panna Maria? Guardini říká, no jistě měla velikou víru, ale od zvěstování anděla až do kříže ta víra tak rostla, že si to ani nedovedeme představit. To si jistě ani nedovedeme představit, jak rostla ve víře, jak se každý den na něco dívala jinak. A tohle je krásně zdůrazněno v Marišství, nahoře Atosu, víte, kde jsou ti řečtí mnichové na tom poloostrovu, tam byla marišská škola. A když si někdo chtěl studovat na Mariře, no tak musel samozřejmě studovat teologii a liturgii, postit se a pak se učit formy. A pak dělal první, aby se řeklo, maturitu. A při té maturitě musel namalovat první obraz. Víte, který to byl? První obraz, který musel namalovat. To byl obraz proměnění nahoře Tábor. Aby dokázal, že on je schopen vidět svět tak, jak ho viděli apoštolové nahoře Tábor. Jinak je profánní malíř. A potom cíl mnišského života byla vždycky tedy tato táborské světlo. Aby člověk najednou daleko líp viděl věci. A jak k tomu dojde, jo? Teota, víte, že obrácení se řekne, proměnění nahoře Tábor se řekne řecky metamorfózis. A jsou Ovidiovy metamorfózy, kde se pořád něco měnilo. A oni se ptají, no změnil se Kristus Pán? No kdyby změnil svou tvář, tak by to nebyl on. To by ho nepoznali. Tak co se tam na té hoře Tábor vlastně změnilo? A oni říkali, jedna jediná věc se změnila, to je světlo. Oni ho viděli v docela jiném světle. A když ho viděli v jiném světle, tak najednou viděli, jak je ten svět krásný. A tohle je toto obrácení, které potřebujeme den co den. To je naprosto nutné, to je to růst v poznání a v hloubce, aby člověk věděl, že je šťastný. A konec konců taková jsou obrácení těch velikých, jak se říká, kajícníků. No tak svatý Pavel, tak on celý život horlil za ten celý život, na to svoje mládí, horlil za Boží zákon a jednoho dne se obrátil, jakým svým, pochopil, že smysl toho zákona je Kristus. Tak on se neodešel od toho, to by byla psychologická změna. On najednou pochopil, že to je tam. No a co dělá svatý Augustin?
Svatý Augustin měl rád hrozně štěstí, říkal, cíl života je štěstí. No samozřejmě pro mladého kluka štěstí to znamená holky. No tak chodil za holkama. No pak najednou zjistil, že filozofie je něco daleko krásnějšího než holky. No a nakonec řekl, lidské srdce je nepokojné, neklidné, dokud nenajde Pána Boha, tam je skutečné štěstí. A víte, jak to dělali malíři ikon? Malíři ikon to dělali, se dělá tak, vezme se deska a tam se nadělají na takzvané začátku prorys, ty formy. Ty jsou celkem tradiční. Pak se vezmou barvy a natírají se ty barvy. A ty jsou celkem také tradiční. Ale pak jsou zlaté nitky a těma se tomu se říká iluminace. A na tom se pozná mistr. Formálně jsou ty ikony všechny stejné. Barvy a to, takže kde se na tom novýho. Ale na těch nitkách, na tom světle, najednou poznat, jak je to obrovský umělec. A tak je to obrácení, to není, že se něco s honem změní. Že se něco honem změní. A já když mluvím vám Francouzům nebo Italům, tak já říkám, podívejte se, my to máme jaksi u Slovanů daleko víc v žilách, než vy. Proč? Protože pro Francouze něco změnit, tomu říkají restrukturace. To znamená, musí to mít nějakou jinou tomu. Tak když mají katechismus, tak tedy to má nějak, začíná to od Adama a končí. Za 5 let to už je zastaralé. No tak se začne od posledního soudu a končí se tím, že to byl kdysi začalo Adamem, ale musí se to převrátit. Nebo pořádek v semináři, no tak byla mše ráno, tak musí být večer, když potom zase byla večer, tak musí být ráno. Tedy aby se zkrátka nějaký ten pokrok dělal, že? Není-li pokrok, tak se nejde dál, ne? Ale zajímavé je, podívejte se, všechny ty velké národy vytvořily liturgii a Slované nevytvořily liturgii. Půl jich převzala latinskou a půlka jich převzala byzantskou. Čím to je? Slované nikdy necítili potřebu změnit příliš věci vnějšně, ale co změnili velice zpěv. K tomu, co se dělá, začne člověk mít úplně nový postoj. Protože může se starým postojem dělat všecko nové, že? Může číst koncil, ale číst ho naprosto postaru, že? Ne. No tak se to dobře, dřív to bylo letinsky, je to ale to je pořád jenom takové, ale to hloubší a hlubší poznání. Ale teď jak se k tomu dojde? Jak se k tomu dojde? No tak k tomu morálnímu obrácení, to se vezme sešitek a dělají se předsevzetí. A pak se to ukáže pácu spirituálovi, a řekne, na příští rok jsem si udělal 27 předsevzetí. Ne, to 27 už možná neudělám, ale těch 26 bych rád. Ne, no tak to by bylo to morálně obrácení. To intelektuálně, to řeknu, začnu číst duchovní knížky a budu poslouchat všecka kázání a tak dál a v hlavě se mi to všecko nějak tedy pospořádá daleko duchovněji a tak dál. Ale jak se to duchovní to obrátí? A na to je jediná odpověď. Přijde Boží inspirace. Přijde myšlenka. Myšlenky, které vyrábíme, ty nejsou tak slavné. Ale myšlenka, která přijde, ta může člověka úplně změnit. Jsem dělal teologii, tak jsem přišel do Holandska a neuměl jsem to dobře. No, tenkrát bylo to přísný, nechtěli, aby četli romány bohoslovci. No ale pokud jsem neměl holandsky, tak mě rektor dovolil, abych četl romány, abych se přišel do jazyka. A tak jsem si tam vybral nějaký román Holandská sláva a to bylo nějaký, o nějakém kapitánovi, který cestuje po moři a všelijaké věci. A tam mě utkvělo jedna scéna. On říká, to je zajímavé. Už jsme byli jednou potopeni pod vodou. Vytáhli nás ven. No tak jsme vypili flašku whisky a plave se dál. Ženu mu zastřelil nějaký blázen, no tak ji pochoval v moři, říká, pomodlil jsem se očenáš, musel jsem se držet, abych před chlapy nezaplakal, no ale plave se dál. Člověk je pořád jak předtím, ale máš to zajímavé, stojíš na mostku,
Je krásné počasí a najednou ti přijde do hlavy nějaká myšlenka. A ta myšlenka tě tak změní, že ty jsi z můstku a už nerozumíš, co ti lidé povídají. Když Pán Bůh pošle myšlenku, ta člověka úplně změní, protože každá myšlenka Boží má sílu. A exorcicie v pravým slova smyslu by měla být tohleto. Vytvořit atmosféru, ve které tedy Pán Bůh může poslat nějakou myšlenku. No a exorcitátor, no ten mluví, že? Od toho tady je. Nač přišel z Říma, když by byl čas ticha. No tak on mluví a on mluví mnoho a já vám musím říct, že budu mluvit hodně, protože si říkám ne, že to je na meditaci, no ale aby člověk přišel do všelijakých těch náboženských věcí jenom pohromadě. Ale to není tak důležité, tohleto. Důležité, aby člověk byl v té atmosféře, ve které mu přijde nějaká myšlenka. A ta myšlenka skutečně změní člověka. Kdybych tedy začal, tedy když jsem začal jako mladík problémem, tak skončím jako stařec nějakým příkladem. Že? No ale jedno zajímavé je, že není přečtený, že je skutečný. Když končila válka, tak já jsem byl na Velehradě. Ještě jsem nebyl knězem, měl jsem dokončenou filozofiu a byl jsem tam. A teď se měnila fronta a přicházeli Rumuni a Rusi a jedno odpoledne tam přišla nějaká ženská, mladá, a chtěla někoho, kdo mluví rusky. A pak, že jsem to tenkrát žvatlal trochu, tak mě zavolali. No a když jsem viděl takovou pěkně oblečenou, krásně oblečenou, protože ty vojačky byla v front a ty byly všechny špinavé a všechno, a takhle pěkně oblečenou, tak mě napadlo, no to je tajná policie, že? Ta přišla víc vydat. No tak jsem se zatvářil vážně a nechtěl jsem nic zvláštního říct. A ona vůbec se mě nic nevyptávala. A začala mě vykládat svou historii. No tak ona pocházela někde ze západní, z východní Ukrajiny, no a tam tu vesnici spálili za války, bratři byli kdesi na vojně, rodiče tam zemřeli a ona byla na práci v Německu. No a v Německu, když pracovala, tak tam byl na práci nějaký chlapec tam z jedné té vesnice blízko Velehradu. No a tak se trošku do ní zabásl, no a slibovali, že si ju vezme, jak skončí vojna, že si ju vezme domů a že si ju zkrátka tedy začnou ten blažený život. Jenomže když si ju dovedl domů, no tak to víte, že rodiče byli celý nadšení, že si přivedl nějakou Rusku z války, o které nikdo nevěděl, odkud je, co je. A začali nadávat. Co jsi to vyvedl? No kluk ju hájil všecko, no a když byl kdesi pryč, tak ti staří jednoduše řekli, běž, vrať se, odkud jsi. No a ona chudera byla na tom zle, protože ti se museli hned hlásit zase u vojska a tak dál, ona se nepřihlásila a říkala, tak mě půjde, tak jsem si vzala ty nejhezší šaty, co jsem měla. Tak potom byla tak hezky oblečená. A v Hradišti byl ten most, ona byl napůl rozbitý a tak říká, tak tam půjdu v noci a skočím do vody. A říká, nikdy v životě jsem nebyla tak klidná jako to. Říkají, že prý je strach, když chce člověk udělat sebevraždu. Absolutně žádný strach jsem neměla. Tak mě to bylo jedno, tak jsem si říkala, tak je to krásné, že to všechno skončí. No a tak jsem šla po tom mostě pomalu a když jsem přišla na ten kraj, tak mě najednou napadlo, něco existuje a ty to nesmíš udělat. A to vám bylo tak silné, že já jsem už dvakrát udělala krok a zase jsem se, a teď jsem se vrátila. A v Hradišti jsem se ptala lidí, no oni na mě nerozuměli, nemě rozuměli, tak mysleli, že jsem nějaká, až pak nějaký člověk, co si pochopil a říkal, běž tam na Velehrad, tam jsou panáčci, ty mluví o takových věcech. A tak říkala, já poprvé v životě mluvím s popem, tak mě vysvětlete, co to je, co to existuje. A když jsem jí řekl slovo Bůh, tak se rozčilila děsně. Protože měla sovětské školy a říkala, Bůh to je blbost. Ale to je něco úplně vážného. To je něco, co existuje. A tak jsem si povídal, jsem poprvé v životě potkal Mojžíše. Mojžíš ten zážitek u toho hořícího koře. Jahve. Něco skutečně existuje. A to, co existuje, to má takovou sílu, že já k tomu musím zaujmout postoj. Já k tomu musím zaujmout postoj.
A ona se vrátila. Na něj jsme mluvili, já jsem potom odjel pryč už, já jsem odjel študovat. No a pak jsem se ptal a říkal jsem, že by to dobře dopadlo, že se pak dala pokřtít a že dokonce si našla nějakou rodinu, kde skutečně, že to dobře dopadlo. A víte, co to je, když Pán Bůh člověkovi promluví? A teď, kdybych se ještě obrátil na exercitátory, jak to začínali. Víte, že exercitace ignaciánsky vždycky říkali, Pán Bůh, člověk je stvořen, aby Pána Boha chválil a tak dále. Podle všelijakých německých výkladů a komentářů to bylo vždycky, Pán Bůh tě stvořil, ty nejsi nic, pamatuj, že jsi nic, že všecka práva má Bůh a že tedy ty si musíš dělat všecko to, co ti Pán Bůh na tobě chce. Podle mě je to příšerně uhozené. Já neříkám, že to není pravda, ale to není biblický význam stvoření. A tak to nevysvětlovali nikdy otcové. Otcové říkají stvořen, no dobře, v pořádku, ale slovem. Pán Bůh tě oslovil. A teď čeká od tebe odpověď. Člověk je stvořen, a pak přišlo to, aby Pána Boha chválil a mu sloužil, tedy aby mu odpověděl. Tedy to je ta úžasná novota v křesťanství, kde božstvo bylo ve všech náboženstvích, kde si daleko, ne? Že najednou Bůh člověka osloví, něco mu řekne a žádá odpověď. No to je tajemství vtělení. Přišel anděl a řekl, no pane Mářeho, se staň se mi podle tvého slova. Zajímavé je na ikonách ten anděl, jak je takový, skoro by řekl, arrogantní, takový úžasně ostrý, tak stojí. Vždycky anděli jsou takový pokorní, tak se klaní, tak hledá. Proč je tam tak namalovaný, tak pojď, to je to věčný úradek Boží, na kterém visí celé stvoření. Bůh posílá anděla a teď říká. No a Panna Maria tam bývá namalovaná jak harfa, na kterou hraje Duch Svatý, a odpovídá, staň se. A tohle to je vlastně nejkrásnější věc, jaká v životě může být. Víte, že dnešní problém je samota. Lidé jsou příšerně samotní. A mladí lidi jsou tak samotní. A ti vlasáči všelijací. Někdo natáčel jednou na pásu, obletěl se tak, co tam spí na těch Trinitadej, Monty, tam všej celého světa, všelijací ti chulikáni, co tak mezi sebou mluví. No to je ubohý. Dej mě cigaretu, uhni kousek. Neschopni dialogu. A proto jsou tak úžasně osamoceni, že dělají takové všejaké hlouposti, mají jsou skutečně sami. A kolik lidí je dneska samých? A kněži jsou, říkají, já jsem sám. No ne, najednou zjistit velikou věc, že já nejsem sám. Že svět není nic jiného, než konkretizované Boží slovo a že Bůh stále mluví. A když promluví, no tak se odpoví, staň se. A víc není potřeba. Skutečně není potřeba nic víc. A teď jde celé o to, aby Pán Bůh, aby ho člověk slyšel. No tak, když budete poslouchat Pána Boha, tak musíte taky snést mě. Už jsme udělali pořádek nějaký, on vám to pan prefekt na konci mši ještě řekne. A já vám říkám, hleďte si udržet takový ten klid, víte. Aby člověk skutečně ve gradzích měl pokoj, na nic nemyslet. Svatý Jan Klimák říká, že modlitba je zapomenutí na věci neužitečné a ještě víc na věci užitečné. Pač ty jsou nejhorší, ty užitečné věci, ty člověka nejvíc rozptilují. Tak to všecko zapomenout. A když s těmi ostatními se mluví, no tak dobře, tak jenom to nutné, ne? No a pak jsem tam napsal, že jsme to zhustili trošku po ránu a odpoledne uděláme jenom ve 4, tak si můžete jít kousek na špacír, ale jít na té vycházce, když to se dá trochu docela klidně, tak je celá se projít, aby člověk měl tu klidnou atmosféru, že tedy žije a dýchá a čeká, že ho Pán Bůh osloví. Ne za každou cenu chci to rozmělnit, tak on říkal to první bod, druhý bod, třetí bod, třetí bod má A, třetí bod to A má alfa, beta, gamma a tak dále. No, v naší provincii byl páter Spáčil, ne, ale to byl velice hodný člověk, ale on měl všecko rozdělený na tři body a ještě A, B, C, i když žádný rozbíral. Ale víte, že mu to zachránilo život?
Pojď za války gestapo v Praze ho vždycky zavolalo, a on byl provinciál, ne? A vždycky na něho ten Oberhauser řval hodinu, co všecko ti jezuiti dělali, načež on potom vytáhl deníček a řekl, jestli jsem tomu dobře rozuměl, vy jste dával proti tři nábytky proti jezuitům, a první, druhý, třetí. Koť tomu povolnímu řekl A, B, C, to ani gestapo nesneslo a vždycky ho vyhodil ven. Tak vidíte, jak je to krásné, když je člověk systematický, ne? No je to hezké, ale není to tak nutné tedy, aby v příjezdacích to člověk měl vždycky všecko tak posle. Ale aby skutečně měl tu atmosféru, že Pán Bůh k nám mluví a že čeká naši odpověď. No tak ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Mohl byste nám říct, co jste to tady namaloval? A on povídá, no kdybych to mohl říct, tak bych vám to řekl a nemusel jsem malovat. Protože většina věcí se nedá říct. Ta se dá vyjádřit jenom obrazem. A tajemství víry, ta jsou vždycky jenom vyjádřena, jenom obrazem. A proto Kristus Pán mluvil v podobenstvím. A samozřejmě obrazy musí jeden doplňovat druhým. Tak jaké jsou obrazy duchovního života v evangeliu? Tož máte na prvním místě, podobno je nebeské království člověku, který vzal dělníky na svou vinici. No a potom večer dostávali plat. Tedy každý dostal nějakou tu hřivnu, nějaký ten talent. No a musíme říct, že většina obyčejných lidí, tak si představuje duchovní život takhle. No tak pracujeme, aby jsme si postavili dům, študujeme, abys byl doktorem, dělám to, abych získal dá, a pak musím také něco dělat, abych si získal Boží království. Ale někdo dělá více, někdo dělá méně, že? Jednou jsem viděl takový plagátek, na kterém bylo napsáno Cesta do Božího království, letenka mučednictví, rychlík řeholní život, lokálka obyčejný člověk, který se oženil. Tedy každý nějak do toho nebeského království jde, ale svým způsobem. No tak se říká, tedy děláme, abychom si získali nebeské království. Teď samozřejmě proti tomuto pojetí bylo dost námitek. V době protestantismu říkali, to je merkantilismus. Dělat věci jenom proto, abych něco získal po smrti, jaký pak je to duchovní život. A v jednom německém časopise dokonce bylo takováhle scéna. Ptají se jedné řeholní sestry, která ošetřuje nemocné. Proč pak to děláte? No říkám, no pro království Boží a pro Krista Pána. A tak vy nemáte ráda ty nemocný, no to je pěkný. Tady fingujete, že máte ráda nemocný, ale ve skutečnosti je to švindl. Vy to děláte jenom proto, abyste si koupili nebeské království. A víte, že to bylo ta návitka tak častá, že koncil tridentský musel definovat proti protestantům, že lidé nehřeší, když dělají věci pro nebeskou odměnu. No ale také katolici říkají, že to je tam něco si moc neúplného. Jedni říkají, že tam veliký eschatologismus, až po smrti, teď budeš mít všecko zlé, ale až po smrti tam dostaneš všecko. Proto v prvním vydání holandského katechismu bylo, proč děláme dobře, abychom zde na zemi i po smrti byli šťastní. Nejenom až po smrti, i tady. I tady je život v semináři blažený, nejenom až v nebeském semináři. Tedy, když člověk dělá dobře. No ale víte, že nejlepší odpověď, tedy na tohle jsem četl v jedné knižce jednoho anglikána, anglikánského biskupa, který říká, víte, je odměna a odměna. Když se dva balí lidé rádi a on řekne, no tak my jsme spolu 2 leta chodili a ty jsi mě měla ráda, tak já ti za to dám tolik a tolik peněz. To je urážka. Ale když on řekne, když jsme spolu se měli rádi, já si tě za to vezmu
tak to není urážka, ale to je naopak dokonání toho, co začalo. A když tedy předpokládáme, že nebeský život je odměna, tak musíme říct, to není odměna něco za úplně jiného. To je dokončení toho, co jsme už teď na zemi dělali. No tak to je to první pojetí. Pracovat a dostat odměnu. Teď jak si představuji od doby protestantismu, a to proniklo také do našeho mínění, duchovní život jako lepší morálku. Tak tenhle ten člověk nekrade, tak je lepší křesťan než ten, co krade. Tenhle ten člověk je tedy vzorný seminarista, chodí na všecky zbožné duchovní cvičení přesně 2 minuty před zazvoněním a tak dál. Tedy je lepší seminarista než ten, co chodí pozdě a zývá. Tedy vždycky tedy ta cnost je známka, že je lepší duchovní život. Je to správné? No říkáme samozřejmě. Když duchovní život vede k tomu, aby byl člověk lepší. A při kanonizaci také hned se dívají, jestli všecko dělal, jestli dobře zachovával pravidla, jestli nežděl a tak dál a tak dál. Je to celý duchovní život? No jsou tam nějaké potíže, že? A jaké? No, že Kristus Pán byl hrozně tolerantní vůči některým hříšníkům. A dostal se do konfliktu zrovna s těmi, kteří zachovávali všecko. S těmi farizeji. S těmi se dostal úplně do ostrého konfliktu. A proč? No, proč by mohl člověk zachovávat jenom zákon, aby tedy byl dobrý a dokonalý. Jak jeden seminarista říkal, já jsem unavený z toho, abych vám tady dělal koně, který ho v cirkuse vycvičují. Tedy jen tedy vycvičený v dokonalostech a ve všech cnostech. No co to je? Je to skutečně láska Boží? No to říkáme cnosti. Cnosti jsou obraz Krista Pána. Je to obraz duchovního života. Je to ale jistě, že to není celý duchovní život. Víte, že právě tedy třeba Dostojevský neustále v románech vidí, jak někdy ten hříšník je daleko blíž k Bohu, než ti takzvaní dokonalí. Celý život zredukovat jenom na takový ten moralismus, to by bylo dost nebezpečné. Protože spoustu lidí bychom museli vyloučit z Božího království a nakonec i sebe. Protože nikdy neděláme všecko tak, jak má být. No. Tak to je to první, za odměnu. Druhý pojem duchovního života, to je ten lepší křesťanský život. Jak je třetí pojetí? No třetí pojetí, zvlášť v době barokní, bylo velice moderní, sloužit Pánu Bohu. Víte, že tenkrát mladík, když šel do světa, tak aby se dostal k službě nějakého velkého pána. Když byl u sedláka, no tak byl pacholek. Když byl u rytíře, tak byl pážetem a já nevím co. Když se dostal ke králi, no tak to už byl tedy někdo, kdo udělal velkou kariéru. A ti svědci z té doby barokní, no takový Ignác z Loyoli, který šel sloužit, že, tak nakonec sloužit samému Kristu. A teď říkají autoři, no to je krásné. Když sloužit Kristu Pánu, to je velmi pěkná věc. On moc věcí odpustí, pak tedy hodně platí. To je nejlepší služba, jaká v tomhletom světě můžeš najít. A má to výhodu, poněvadž služba není mechanická. Od každého člověka, který je ve službě, od každého Pán Bůh chce něco jiného. Jsou tam různá povolání. Jsou tam, člověk se modlí, poněvadž musí toho Pána Boha poslouchat, co od něho ten den chce. Tedy je to pěkné pojetí. Služme Pánu Bohu. No, ale evangelium říká, že někteří budou myslet, že slouží Pánu Bohu a nakonec vás zabijí. Kolik je tam možných iluzí? No tak vám poškakám všecko, co zbude. Tak to první je pracovat pro věčnou odměnu, to druhé je snažit se o cnosti, to třetí je sloužit Bohu. Je nějaký výraz, který vyjadřuje celý duchovní život? No a evangelium má na to jeden výraz, nový život.
Já jsem přišel, abych vám přinesl nový život. Teď jak to budu rozumět, máme rozumět nový život. Tak nový život, to by se mohlo vzít v tom smyslu morálním, že začne tedy žít jinak. No ale to bychom přišli na to stejné. Jak rozumí výrazu nový život písmo? To znamená nový stupeň života. Jako když má někdo starý kabát a já ti dám nový kabát, to by bylo to morální. A když někdo má kabát a já ti dám ještě svrchník, to znamená ještě něco na to. A víte, že řeč ty otcové mluvili o takzvané trichotomii. My říkáme, že člověk se skládá z duše a z těla. A v otcové řečti říkali, křesťan se skládá z těla, z duše a z Ducha Svatého. Má třetí stupeň života, Ducha Svatého. A ve Filokalii, to je ta sbírka řecká, tak tam je nějaký traktát Pseudo Antonia a tento vylučuje tak trochu polopatismu. On říká, představte si, že jsou ovce, že je pastýř pohan a pak je pastýř křesťan. Tak ty ovce, ty mají život animální, živočišný. Ten pastýř pohan, ten má na to ještě život intelektuální. A když se ten pohan dá pokřtít, tak dostane třetí stupeň života, to je život Ducha Svatého, a má tedy ten třetí stupeň života. A teď ten autor říká, tak se liší pastýř křesťan od pohana, jako pohan od ovce. No to už je trošku moc, no ale je to aspoň polopatě vyložené, že? Tedy jsou to tři stupně života. Tělo, duše a Duch Svatý. Kdo je tedy duchovní? Ten, kdo má Ducha Svatého. Ale teď, kdo má Ducha Svatého? Můžeme to vědět? Tak vždycky byly v dějinách církve takzvané charismatické modlitby a hnutí. Říkají tak, aby bylo cítit, že tam je Duch Svatý. Tam, kde to není cítit, že tam Duch Svatý, to je všecko jakési pokrytectví. A už od nejstarších dob to tedy bylo. Už byli ti první v Sýrii, takzvaní mesariáni. A mesariáni vždycky říkali, kde je cítit Ducha Svatého, tam je. Kde není cítit, tam není. No tak pochopitelně to bylo několikrát a mnohokrát odsouzeno, že Duch Svatý je Bůh a Bůh je neviditelný. Tedy nemůžeme stotožnit přítomnost Ducha Svatého s jeho pocitem. No ale z druhé strany, když je, tak on se domáhá, aby se dostal do vědomí. A proto zase vždycky, jak byli ti přehnaní charismatici, tak vždycky byli zase charismatici, tedy křesťanští a katoličtí, kteří říkali výrazem zdraví tělesného, je když člověk také to trochu cítí. Ale jak? Je to snadné? Jednou jsem dával právě, jak jsem říkal, ty exercice ve Švédsku a byla tam evangelická farářka z Kopenhagen. Češka, ona si vzala nějakého teologa protestantského a ten šel učit a faru nechal jí. A ona za mnou přišla a povídala, co soudím o těch charismatických hnutích, kteří má na faře. No já jsem se na to odpověděl velice moudře, já povídám, no to už bude konec světa, když se evangelická farářka deptat na radu římského jezuitu. No ale když už ten konec světa je tak blízký, tak musíme o tom mluvit, že? No a co na to říkáte vy? No ona byla zásadně proti. Zásadně proti. Ona co říkala jako pravá evangelička, tady máme písmo svaté, co potřebuješ tady křičet a vykřikovat a modlit se, tak přečti si písmo svaté, to je slovo Boží a je to. Z druhé strany zase musela tam chodit, poněvadž to na faře tam bylo, no a říkala se zajímavé. Někdy jedno děvče mě řeklo něco tak krásného, výklad svatého Pavla, že jsem pochopila poprvé, co vlastně ten svatý Pavel říká. Tak co na to říkáte? Co na to říkáte? No jsme se celkem domluvili. Duch svatý taky mluví, že?
a musí mluvit. Není dnes mi to být násilné, musí to být prosté, ale jsou tu zase dvě věci. Slyšet Ducha Svatého a poslechnout Ducha Svatého, to jsou dvě věci. A někdy říkají, že právě ti charismatici by aj přišelně tvrdohlaví. Oni by chtěli moc toho Ducha Svatého slyšet, ale nikdy ho neposlouchat, co říká. Tedy jisté je, že dojít k tomu, aby člověk trochu toho Ducha Svatého cítil a vnímal, to je krásná věc. Ovšem to má ty vlny, útěchy, neútěchy a tak dále. To je ta bohatost duchovního života, to se nedá nikdy ztotožnit. Ta matka, která vychovává děcka a musí někdy nadávat, má někdy toho Ducha Svatého daleko víc, než ten mnich, který recituje s velikým nadšením oficium, že? Tedy musíme vědět, že tady stojíme před velikým tajemstvím, ale podstata zůstává pořád stejná. Aby v nás rostl ten život Ducha Svatého. Páš, to je duchovní život. To je duchovní život. To je síla Ducha Svatého. A víte, že životopisy svatých ve středověku mývaly takové ty legendy dva typy. Aby se projevil, jak se tam projevil Duch Svatý. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. To jsme začali Duchem Svatým, že? No ale řekli jsme, že Duch Svatý je tajemství a prozrazuje se mnoha znameními. Znamená charizmata, že? Různé druhy. Na jedno z nich a nejdůležitější, čím se Duch Svatý projevuje, no to je modlitba. Teď co říct o modlitbě? Kdo se všecko modlí? Je jedna společnost v Itálii, která pořádá vždycky kongresy a chtěla udělat kongres o modlitbě v Benátkách. A říkali, koho pozveme? No tak samozřejmě katolíky, evangeliky, pravoslavné, mohamedány, buddhisty. A jeden přišel na nápad, pozvete také nějakého bezbožníka. Protože já věřím, že i bezbožníci se nějakým stylem modlí. Jak, sami to nevědí, ale nějakým stylem se musí modlit, že bez toho není možné žít. No a ten profesor toto pořádal, ten potom vydal takovou tlustou knihu o modlitbě. Já jsem tam napsal o modlitbě u Slovanů. A on byl v Africe a tam natáčel nějaké ty modlitby u těch pygmeů. A to, jak tam ta ženská něco vařila, nějaký to těsto dělala, tak pořád recitovala. A tak on se jí přes tlumočníka ptá, kdo tě to naučil? A ona mu povedá, ty jsi bílý, asi tak hloupý, copak nevíš, že modlitba se neučí, že tady je sama ze srdce. Tedy modlitba je něco, to je univerzální fakt. Všude na celém světě je. A zajímavé je, že v křesťanské literatuře první traktáty, ty jsou všechny jenom o modlitbě. Tenkrát ještě nediskutovali o tom, jaká je transubstanciace nebo není transubstanciace, ale všichni psali o modlitbě. A jak? No všelijak. Nejkrásnější jsou metafory. Třeba svatý Jan Chryzostom, ten je, to je autor metafor. Když chcete prokázání nějaké příklady, tak tam to je, tam toho je tedy. A k čemu on přirovnává modlitbu? Tak on říká, modlitba to je jako zeď pro město. Hradby pro město, nebo jako meč pro vojáka. A říká, v ráji tam nikdy nepršelo, jak čteme. Ale byl tam jeden pramen a z toho pramene celý ten ráj rostl. A říká, v duchovním životě ten pramen to je modlitba. A z té modlitby všecko vyrůstá. No a jsou, co je tolik a tolik tedy krásných pár přirovnání, že to škoda skoro všecko opakovat. No a takový moderní příklad, ten zase říká, když pan farář říká snoubencům, máte se rádi moc, že? Ale to přejde. Budete se časem hádat, ale to také přejde. Ale nejhorší je, když už si nemáte co říct. A zrovna tak je to pro kněze a pro řeholníka.
Někdy úplně taje zbožnosti, jen to kape, ale to přejde. Po druhé řekne, že už to všecko k ničemu není, že se to musí všecko předělat, že ty modlitby už neodpovědají dnešní době a tak dál, a to taky přejde. Nejhorší je, že když už nemá co Pánu Bohu říct, když už se přestane modlit. No a teď jak dokazují nutnost modlitby. Tak svatý Augustin, poněvadž ten bojoval proti Pelagiánům, tak ten vždycky říká, člověče, ty na nic nestačíš. Ty jsi takový hříšník a tak jsi slabý, že pamatuj si, že bez modlitby nic nedokážeš. Když se nebudeš modlit, tak nedokážeš vůbec nic. No je to pěkné? No je. Je to pravda? Je. Ale pak by z toho plynulo, že čím je člověk hříšnější a čím je věč slabší, tak tím víc se bude modlit. Čím bude dokonalejší, tak ti už se řekne, já už se nepotřebuji modlit. Já už tohle. Tak na východě obyčejně řečtí otcové ti dokazovali nutnost modlitby trochu jinak. Já jsem napsal knižku jenom ruském klasickém spisovatelu duchovním, Teofan Zatvorník, a ten vychází právě z té trichotomie. Máme tělo, no a to se živí, dýchá, chodí. Máme duši, ta přemýšlí, chce a cítí. A máme Ducha Svatého, a co dělá Duch Svatý? Duch Svatý dělá a říká Abba Otče. Duch Svatý se v nás modlí. A proto říká on, že modlitba je jak barometr duchovního života. Jak se modlíš, tak si daleko. No já, ale teď je problém. A ten problém je, co je to modlitba. Co je to modlitba? Tak scholastici ty ještě si položili otázku, jak vždycky to uměli. Matka scholastika umí klást otázky dobře. Tak ta říká, co když se někdo nemodlí? Může se spasit? To víte, v Itálii se říká, otče, já jsem strašně zbožný. Moje žena chodí pořád do kostela. A vy? No tož to není v mým štylu, že? Chlap ten se nemodlí. Ne? Tak co, když se někdo nemodlí, tak co? Může se spasit? Může se spasit? A zajímavé je, že většinou scholastici říkávali, no může, poněvadž to je velce doporučená modlitba, ale není tak naprosto tedy přesně řečeno, že nikde v písmě, že kdo se nemodlí, že se nemůže spasit. No a Suárez byl ještě chytřejší, říkal, ale to nemůže platit pro katolíky, protože katolíci jsou těm je předepsáno, aby v neděli byli na mši svaté. No a odpovídá, je předepsáno, aby byli na mši svaté, ale není předepsáno, že se musí modlit. No tak takové diskuse jsou velice užitečné, že hlavolami, ale položí tu otázku vlastně, co to vlastně modlitba je. Dá se definovat, no Karel Rahner říká, je-li to život Ducha Svatého, no život se nedá nikdy definovat. Ten se dá nějakým způsobem popsat, ale nedá se nikdy definovat. Ten se žije. Já jsem se právě jednou díval do Suáreze, on má o modlitbě ze začátku pozbíral definice modlitby u otců, takých asi něco přes 60. Některé jsou popisy tak, některé jinak a tak dále. Ale přesto všecko, z celého toho množství, jak si vynikly tři. A ta první, ta je u svatého Bazila. To je prosba k Bohu za něco užitečného. No tak máme před zkouškama, hlava už nefunguje, no tak nezbývá než k Pánu Bohu a prosba k Bohu za něco užitečného, abych nepropadl. Že? No tak výborně. Prosba k Bohu za něco užitečného, že? Teď druhá definice, to je Evagriova, a to je pozdvižení mysli k Bohu. To pozdvižení mysli k Bohu, to není v písmě svatém. To je definice filozofie podle Platóna. Poněvadž Platón říká, máme ruce, těmi se pracuje, máme nohy, těmi se chodí. A máme mysl.
A když ty mysli zaměstnáme tím nejhezčím, co vůbec může být, to je Bůh, tak pozdvihneme mysl k Bohu a to je filozofie, pravá filozofie. No tak teď, když ve škole vaši páni profesoři vám stále pozdvihávají mysl k Bohu, je to modlitba? Je to modlitba, když máte exegezi a vše celý písmo svatý vám vyloží. Je to modlitba? No tak vidíte, že tam něco chybí, že? Že to sice se to dostalo do katechismu, ale něco tam chybí. No tak Evagrius sám už to opravil a přidal třetí definici, je to rozhovor s Bohem. Protože kdybych jenom přemýšlel o Pánu Bohu, no tak to bude škola, že? Tak to musí být skutečný rozhovor. Tak to jsou ty tři hlavní definice. Prosba k Bohu za něco užitečného, ne k prosba k představenému a k ekonomovi za peníze, to ještě není modlitba, že? Ale když je k Bohu, tak to je modlitba. Za druhé, pozdvižení mysli k Bohu. No a za třetí, to je to rozhovor s Bohem, že s ním skutečně mluvím. Teď, která ta definice je ponejvíc biblická? No tak musíme říct, že na prvním místě v našem životě a v Biblii to je ta prosba k Bohu. Člověk, když Pána Boha nepotřebuje, tak se k němu neobrací, že? Jestli mě sahá paměť dobře, tak se pamatuju, že jsem se poprvé modlil doopravdy, když jsem rozbil okno a matka řekla, počkej, až přijde táta, ten tě zlinuje. Tak jsem se modlil anděličku, můj strážičku, že opatruj mi mou dušičku. Nebyla to zrovna dušička, co jsem chtěl opatrovat, no. Ale tedy jisté je, že jsem se modlil velice nábožně, aby za něco dobrého a užitečného, že, aby ten anděl strážný tu ruku tátovu držel. Ne, a vy si to vezmete, tak v písmě svatém je pořád a pořád tedy volali k Hospodinu. Hospodine, probuď se. Pak se jim vedlo dobře, tak zase zapomněli na Hospodina a všecko. Poslal Bůh filištínské, palestinské, že, atentátníky, tak už zase Židé se modlili, už volali k Hospodinu, probuď se, povstaň, zažeň naše nepřátele a tak dále. Vždycky, když něco potřebovali, tak utíkali k Bohu. No a poněvadž zdvořený člověk, který je slušný, tak když něco dostane, no tak taky poděkuje, ne? Tak řekne, zaplať pámu, no. Pánu Bohu nemůžeme říct, zaplať pámu, že? No, tak. Tedy poděkujeme, ne? Děkujeme. Teď liturgisté říkají, že jsou ještě jiné modlitby. Daleko lepší je modlitba chvály, a modlitba taková, který by se říkal povznikne, ve které děkujeme ti za tvou velikou slávu, která je nezištná. Kardinál Bea, který napsal o modlitbě ve Starém zákoně, říká, to není docela pravdivé. A proč? Protože v hebrejštině není slovo pro děkuji. To slovo neexistuje, jako nebylo ve slovanštině. My a Poláci jsme vzali z německého Danken. Děkuji, no. Rusové říkají spasibo, a tě Pán Bůh spasí, ne? A Chorvati říkají chvála. Neměli jsme slovo pro děkuji. A takže Židé také neměli slovo pro děkuji. Tak neděkovali? No oni děkovali ty semickým způsobem. Když jste četli všelijaké ty májovky a všelijaké ty romány, tak jak ten Beduín děkoval, no, blahoslavená brada tvého praděda, blahoslavená máma, která tě blahoslavení, ty, takové to blahoslavenství, že velevíc, ať je to a tak dále. A tak víte, že v písmě svatém je spoustu těchto těch, jak se říká řecky, eulogie, velebí, blahoslavený, buď bohořečený Bůh a tak dále. To je to normální děkování. Všimněte si magnifikat. Velebí má duše Hospodina, protože mě dal to a to. Tak říká Bea, že vlastně v písmě svatém modlitba se víceméně redukuje na ten stálý dialog. Prosba a děkovat. No a co je napřed? Napřed se poprosit, od jak živa, řeknu, tak prosím vás, můžete mi dát to a to?
No a když mi to dá, tak řeknu děkuji. A zajímavé je, že duchovní autoři říkají, má se napřed poděkovat a potom teprve poprosit. A to je divný švindl. To je divný švindl. A napřed poděkovat a potom poprosit. No ale všimněte si, tak vypadala hebrejská bohoslužba. Ti vždycky začínali modlitbu tím, děkujeme ti Bože, že jsi nás vyvedl z Egypta, že jsi tedy nám udělal to, že jsi vyvolil Abraháma, že jsi tedy to. A když z Hospodine udělal takové věci, když tě teď prosím za $5, to už bys nemohl k tomu přidat. Přidej k těm svým velikým dobrodiním ještě to, co ti dneska přidávám, že? A víte, že tak vypadá vlastně bohoslužba, vypadala hebrejská? A tak vypadá vlastně v podstatě i křesťanská bohoslužba. Protože, jak se jmenuje, Eucharistie a Eucharisto všecky znamená děkuji. Také ze začátku zvolávali všechny ty, jenomže křesťané to zkrátili a řekli, no tak než budeme připomínat ty staré věci, připomeňme to, co se stalo v nové době. Připomínáme ti narození, smrt, zkříšení, zmrtvýstání Krista Pána. Že? Tedy připomínáme ty veliká dobrodiní, děkujeme Eucharistu jmenosecky, a teď tedy taky pamatuješ ještě na ty naše zemřelé a na ty naše tedy ještě ty různá mementa. Tedy jinými slovy, člověk, když má Pána Boha o něco prosit, je dobře, když si připomene, co všecko už dostal, protože to dává velkou důvěru. Když už mi Pán Bůh dal tolik a tolik věcí, no pro Pána svatého ten exámen, abych neudělal, to už by ruka Hospodinova byla slabá. To už bys Bože nedokázal. Ne? Tedy je to jedna taková veliká řada, že si člověk uvědomuje, jak stále od Pána Boha dostává a jak ho může tedy pořád prosit. Jenomže teď přišli filozofi. A filozofi začali špekulovat, že? A řekli, je to vůbec možné, aby Pán Bůh nějakou modlitbu splnil? Vždyť je nezměnitelný. Vždyť je nezměnitelný. Tak v televize hlásila, že od Francie až po Rusko není jediný mráček. A já se začnu modlit, aby zítra pršelo. No tak prosím vás, co pak, tak existují nějaké přírodní zákony, nebo neexistují přírodní zákony? Co pak Pán Bůh se může tak jenom tak najednou z ničeho nic, abych tedy já se pomodlím, a pak jedna babička zasela salát a modlí se proto, aby pršelo, a druhá chce jít na pouť a modlí se proto, aby bylo sluníčko, tak jak to má ten Pán Bůh dělat? Víte, že Havlíček to zesměšňuje v té křtu svatého Vladimíra, ne? Že ten Perun už toho měl plný zuby. Jeden chce to a druhý chce to a třetí chce. Co pak může Pán Bůh pořád jen tak, jak si kdo usmyslí? A bylo by to vůbec dobré? Abraham Lincoln, když si řekl v parlamentě, když řekl, pomodleme se, že aby nám Pán Bůh pomohl, tak on se rozčilil a říkal, Pán Bůh vždycky pomáhá, ale my nesmíme Pána Boha točit podle naší vůle. My se máme přizpůsobit tomu, co Pán Bůh chce, a ne, abychom tahali Pána Boha k naší vůli. A někteří dokonce říkali, no to je primitivismus, pořád za něco prosit. Člověk dokonalý, ten už neprosí. Ten se modlí jenom buď vůle tvá. Tak co, máte se ještě modlit za ten exámen, anebo radši říkat, buď vůle tvá, ať už tedy propadnu. Co říkáte? A všechny ty mše svaté za nemocné a tak dále. Já se pamatuju, že jsem byl jenom ve Florenci, šel do nemocnice, nesl jsem přijímání nějaké nemocné a zrovna šel okolo doktor, tak se ptám, co to je, jak to jde. No páno, už to jde ke konci. No a tak já jako zbožný řeholník, ještě jsem byl mladý, tak jsem pokýval hlavou a povídám, no tak tady už se můžeme jenom modlit. Načež on mě povídá, jenom se modlí, ono ti to neuškodí. Ale já tomu stejně nevěřím, pojď nemoc má svůj rytmus. A víte, kde tahle ta námitka velmi ostře vyšla? Na začátku křesťanství. Protože pohanské měli ideu o Bohu, nějaká velká idea dobra, ideál, ke kterému se směřuje.
To byla idea božstva, tedy na konci starověku u filozofů. A v Alexandrii v Egyptě, kde byla velká filozofická škola, to bylo cosi jako New York, kde se scházely všechny možné národy světa a byly tam také velká židovská čtvrť, kde je kšeft, tam jsou židé. No a tak tam měli také školu, však ty sapienciální knihy, ty vznikaly tam, že? A tam žije největší filozof, židovský Filon. A protože přeložili Bibli to do řečtiny, starozákon, ne, Septuaginta, tak on měl ideu, že to jednou přinesl kolegům na univerzitu, aby jim ukázal, že my také židé, že my také máme moudrost, nejenom vy. A tak tady ukázal tu Bibli. A ti pohanští filozofové, to byli většinou stoici nebo pozdní platonici, ti se všichni dali hrozně do smíchu. Říkali, něco tak směšného jsme v životě ještě neviděli. Ten Bůh Izraele, on se rozčilí a řekne, že nikdy a nikdy už, no a oni mu přinesou pár bíků a křičí, no tak Hospodin řekne, no tak dobře, tak tedy tak to zase změníme a zase vím něco, vyhovím. Jenomže oni zase jsou zlí, tak zase už nikdy, už vás nikdy nebudu vidět, no tak zase nějaký ten prorok prosí, prosím vás, jakou to máte ideu o Bohu. Co pak se Bůh může měnit? No tak Pán Bůh určil, že propadneš u zkoušky a ty si myslíš, že těma 10 zdráva sama to napravíš? Od věčnosti bylo určeno, že propadneš. No jo. Tak co? Už jsem vám pokazil víru, už se nebudete modlit, už se vám... A víte, že to byl velice vážný problém. A také v Alexandrii byla první křesťanská katechetická škola, ne? Kde byl Klement a Origenes. A Origenes napsal velice krásnou knížečku o modlitbě. Teď ji překládají do všech jazyků, je skoro jakoby moderní. A on začíná hned tímhletím problémem. Problém vědy a víry. Protože věda předpokládá, že zákony jsou nezměnné. Protože nejsou, jestli se nejsou zákony v přírodě, tak zbalme všecko. Neexistuje fyzika, neexistuje mechanika, neexistuje nic. A náboženství předpokládá, že pořád s Pánem Bohem diskutuju. Jak ty dvě věci dát dohromady? No tak byli někteří primitivní otcové a ti říkali, všecká věda je hloupost. Poněvadž Pán Bůh je otec a je zjevení Boha otce a my s ním mluvíme a věda neexistuje. No a tohle to nemohli vzít Řekové. Jako to nemohou vzít dneska moderní lidé. Moderní člověk vám nemůže říct, já nevěřím ve vědu. No a teď mu dokážte, že Pán Bůh je otec, že ho může prosit. Tak, co mu odpovíte? Páni teologové, 100 korun nabídnu jako první cenu za krásnou odpověď. No tak Origenes v tom začátku o modlitbě nemá hned tenhle ten problém a dává dvě odpovědi. Jednu filozofickou a jednu teologickou. Ne. A ta filozofická, ta je celkem správná. On říká, Pán Bůh je změnitelný a nebo je nezměnitelný. No tak filozoficky řečeno, Pán Bůh je naprosto nezměnitelný. Jenomže když je nezměnitelný, také není nic napřed a nic potom. Zatímco u nás je pořád něco napřed, jsem se pomodlil, pak se to stalo a tak dále. Když to u Pána Boha je všecko přítomné. On už od samého počátku tedy všecko vidí jako přítomné. A tak také vidí mou modlitbu. No, když je to na vás těžké, tak je jedna italská knižka, moc duchovní, která se jmenuje Don Camillo, a tam je to lépe vyloženo. Ten Don Camillo, Kristus Pán Bůh říká, podívej se, ty chodíš tak roztržitý, jdeš přes trať a zakopneš a spadneš a najednou slyšíš, že přijíždí vlak. Tak se honem modlíš k svatému Antonínovi, aby ten vlak jel po té druhé kolejnici, ne po té, na které ležíš. A on taky skutečně ten vlak jede po té druhé kolejnici, ty vstaneš a děkuješ Pánu Bohu, že tě vyslyšel. A ten vlak přece nemohl skočit z jedné kolejnice na druhou, když už vyjel ze stanice. No a Don Camillo neví, co by na to odpověděl. A Kristus Pán Bůh říká, Don Camillo, jsi tak hloupý, ty nevíš, že dřív
než vůbec ten vlak vyjel. Já už jsem viděl tvůj pád, já už jsem slyšel tvou modlitbu a já jsem to tak zařídil, že ten vlak jel po té druhé kolejnici. Tedy tam není žádná změna u Boha, ale tam je to tak zařízené od samého počátku, že ta modlitba toho zapadá. No ale pak by se řekl, tak pak je to vlastně švindl. Protože když je to všechno od věčnosti zařízené, no tak vlastně to já se modlím a myslím si, že mě Pán Bůh vyslyšel a ono to už bylo vlastně od věčnosti zařízené. A tady má Origenes velice krásnou odpověď. Aby přišel člověk na svět, to je od věčnosti určeno. A přece jenom moje matka je moje matka a můj otec je můj otec. A od věčnosti bylo rozhodnuto, že přijde ten člověk v tom čase na svět. Tedy tady se spojuje ten boží úradek s tou lidskou spoluprácí. A teď říká Origenes, a tak naše modlitby jsou otcové a matky toho, co se děje ve světě. To je překrásná odpověď. Že to, co se děje ve světě skutečně, že jsme my, kteří to děláme svými modlitbami. Že to je síla ve světě. A rozvedl to velice krásně jeden moderní filozof, Frank, byl to sice Slován, ale má takový čistě česlovanský jméno Frank, byl trochu židovského původu, a Jacques Berdiajevu. A on říká, my máme takovou nešťastnou představu. Napřed Pán Bůh všecko stvořil, my jsme to pak pokazili a pak to ponenáhlu napravuje, pořád v tom čase. A když se přeneseme do věčnosti, tak když Pán Bůh stvořil svět, tak v tom už byly naše modlitby. A ten svět je takový, jaký ho jsme udělali na svou modlitbou. Vlastně proto teď chápeme, že modlitba je neuvěřitelná síla. To je stvořitelská síla ve světě. A vůbec neruší přírodní zákony. Ty s tím nemají nic společného. A proto Origenes odpovídá další odpověď, tedy abychom to mohli být, musíme se přenést do řádu Nejsvětější Trojice. Pač v tomto světě je nutnost, že ale syn, který se modlí stále k otci, tak my se musíme modlit v Kristu Ježíši, abychom se přenesli do toho svobodného poměru k Bohu otci. Tedy je to velikánské tajemství a je si skutečně se potřeba uvědomit, že modlitba je hrozná síla. Jako Bůh stvořil všecko svým slovem, tak ty naše slova zapadají do toho stvořitelského plánu Božího. A proto se tedy můžeme modlit a musíme modlit a modlíme se všichni. Tedy to tam patří. No ale teď tedy otázka je, no tak když tedy můžeme prosit, na evangeliu je proste a bude vám dáno, a začkoliv budete prosit, všecko dostanete. A kdybyste řekli, tenhle té hoře přenese, ona se přenese. Já říkám vám, v Římě tam je jedna hora, to už tady 2000 let se tady modlí, že ta hora nikdo nepřenesl. Je to pravda? Všichni vojáci se modlí, aby se vrátili z vojny a kolik jich tam zůstalo. A všichni studenti se modlí před zkouškama a taky někteří se přilepí, že? Ne, tak tedy teď jak to máme? Je každá modlitba vyslyšená, anebo ne? Tady by se řeklo, že odporuje Písmo svaté normální zkušenosti. Jen pan farář říká přikázání, lidi dobří, jací jste to farnici, já se za vás stydím do krve. Vy jste sem přišli se modlit za dešť a nikdo z vás si nevzal dešník. Vy sami nevěříte, že ta modlitba bude vyslyšená. No druhý lepší příklad je, že přišli za panem farášem, jestli by se nemohla dělat novena za dešť, a on otevřel v okno a povídá, dokud fouká tenhle ten vítr, tak radši ještě ne. Tak je každá modlitba vyslyšená, anebo není? Co byste na to řekli? No tak tam jsou nějaké podmínky.
začkoliv se budete modlit s vírou, že? S vírou. Pak, že musí být ve jménu Ježíše Krista, že? Pak vytrvalá. Teď jsou tam nějaké podmínky. A tak tedy modlitba s vírou. Když skutečně věřím, tak Pane Bože, já mám takovou důvěru, že skutečně mě to uděláš. Jednou jsme měli, když ještě nebyl styk, takový malý ekumenický, by se řeklo, kongresek, poněvadž je několik evangelických Čechů profesoři venku, profesor Lochman je dokonce v Bazileji, nástupce Karla Barta, tak co kdybychom udělali takový menší kongresek o teologických věcech mezi katolíky a evangeliky. No a potom u oběda, jeden z nich byl farářem ve Švýcarsku, no tak jsem se optal teď mezi náma děvčatama, tedy jaké jsou vaše problémy ve farním životě. U nás jsou to ti rozvedení, že a všelijaké věci. A jaké jsou u vás ve farní duchovní správě? No a on mě podá, podívejte se, to je tohleto. My klademe pořád veliký ten důraz, paní Luterán, teď na tu důvěru v Pána Boha. Ta důvěra, ne, věříš tomu, důvěřuješ, skutečně důvěřuješ. Když máš víru, ne, jak říká Martin Luther, víra, která všecko. Ale přijdou mě lidi a řeknou, tak jsem se tolik modlila a tak jsem důvěřovala Pánu Bohu a nevyslyšel mě. Tak, co mu mám říct? Zač se budete modlit s vírou. Já jsem si to uvědomil na tu víru, člověk to se to kdysi učil v teologii, že tedy ten důraz na víru, tedy v luteránství, a pak jsem si to uvědomil, až když jsem byl vysvěcený na kněze. Já jsem byl vysvěcený na kněze v Holandsku. A šel jsem sloužit mšu do nějaké nemocnice a potom po mši sestřička mě povídá, rozumíte polsky? No já povídám, no něco, jo. Je tam nějaký Polák, který by se chtěl zpovídat. No tak jsme tam nějaký mládenec, no tak dobře, tak jsme se vyspovídali, no a pak jsme vykládali, odkud jsi a co děláš a jak se máš a tak dále. Zkrátka po svátosti už přišla potom ta liturgie obyčejného života, tak jsme vykecali. No a vedle byl nějaký člověk velmi těžko nemocný a stál u něho nějaký pán a pořád mu něco šuškal do ucha. No oni se samozřejmě nezajímali o nás, protože jsme mluvili jakousi neznámou řeči a my jsme se nezajímali hodně. Jenomže když jsem šel pak ven, tak ta sestra mi povídá, prosím vás, páter, co jste to tam dělal, to bylo prostě nevrchol nevkusu. A já povím, a co? No to byl pastor protestantský, který připravoval člověka umírajícího a vy jste tam vedle kecari. No já, už se stalo, už se nedá napravit, ne? Ale ačkoliv se člověk neposlouchá, ne? Tak potom, když jsem šel domů, tak oni některá slova zůstanou v uchu. A tak jsem byl velmi zvědavý, jak se tak připravuje na smrt u kalvinistického faráře. Jak se to tak připravuje? My řekneme, no tak dobře, tak jsou se vyspovědali, já tě rozřešuji polibní křížek, tady za vás, a už ticho, svatý Petr už otevře brán nebeskou, všechno je v pořádku, ne? Ale oni, když nemají tu zpověď, tak jak ho připravit na smrt? No a to jsem si měl, že mu pořád opakoval, Kristus Pán tě chce spasit, máš důvěru. Tedy věříš tomu, máš skutečně tu víru. No a teď si představte tedy ten problém, když tedy někdo v modlitbě pořád s vírou, já věřím a Pán Bůh ho nevyslyší. Tak co byste na to odpověděli? A ten evangelický pan farář český, ten se mě ptal, co mám na to odpovědět. Tak co vy na to odpovíte? No, hlasy, všechny, všichni naraz, jak se říká. No tak podívejte se, tady je nedorozumění, že? A tady je to nedorozumění právě s protestantskou církví od samého počátku. Co znamená víra? Víra v evangeliu znamená, věřící byli ti, kdo mu uvěří, kdo šli za Kristem. To byla víra, že? A modlitba, když je s Kristem, ve jménu Kristově je vyslyšena. Když není v Kristově jménu, tak nemůže být vyslyšená. Pač nezapadá do plánu spasitel.
No samozřejmě obyčejným křesťanům ty takovéhle problémy nemají, ale byla od počátku potřeba nějak vyložit, která modlitba je vyslyšená a která modlitba není vyslyšená. No a jak to tedy řešili? Tak hledali v Písmě svatém, která modlitba není vyslyšená. A našli text. Copak vy nevíte, že Pán Bůh neslyší hříšníky? To řekl ten slepý. Ne? Když mu ten slepý farizové říkali, my víme, že je hříšník. A on pak, jak pak může být hříšník, když mě uzdravil oči? Copak nevíte, že Pán Bůh neslyší hříšníky? No tak tedy Pán Bůh neslyší hříšníky. No a když se hříšník modlil, Pane Bože, buď milosrdně hříšnému, slyšel ho. Tedy na to byla odpověď hříšníky, když se modlíme za něco hříšného. Tedy Pán Bůh, protože je dobrý, může dávat jenom dobré věci. Tedy jakákoliv modlitba za něco špatného je naprosto nesmyslitelná a je to urážka Boží. Svatý Řehoř Nisky říká, když se modlíš, aby Pán Bůh potrestal tvého bližního a říkáš Otče náš, víš, ke komu se modlíš? K čertovi, to je tvůj otec. Tak když se modlíte, aby Pán Bůh, aby šlak trefil všechny vaše profesory, k čertovi se modlíte. Není to vyslyšené a ještě budete potrestáni. Tedy modlitba může být vyslyšená jenom za něco dobrého. A teď přichází velká otázka. Víme my skutečně, co je dobré? No některé věci víme. A některé věci nevíme. A proto je to tedy vždycky velké tajemství. Proto se říkají zbožní lidé, říkají, když se modlíš, tak pamatuj si, že Pán Bůh ti dá buď to, zač prosíš, nebo něco lepšího. Ovšem my tomu nerozumíme, že? A naříkáme. Ale každá modlitba je vyslyšená, protože Pán Bůh může dát buď to, nebo něco dobrého. A skutečně to dobré, ono se to ukáže až později. Lidově nahané se říkalo, když si nějaká holka za každou cenu toho ženicha vymodlí, tak ji pak tluče. Protože když si vynutíme na Pánu Bohu nějakou věc, tak to obyčejně nebývá k našemu štěstí. Tak zač se máme modlit? Zač se máme modlit? Tak svatý Augustín stanovil takovou minimální hranici. Všecko, co si můžeme přát, tedy jako křesťané, za to všecko se můžeme modlit. Tak můžeme se modlit za déšť, můžeme. Můžeme se modlit za to, aby bylo pěkné počasí, můžeme. Jenom se mě ptá někdo, já jdu na hon, můžu si modlit za to, aby mě přišli zajíci do cesty. No tož, není to nejvyšší modlitba zrovna, no ale když neděláš nic jiného než tohle, tak bude lepší, když to děláš. Ne? Tedy za všecko dobré se můžeme modlit, proto jsou vždycky ty přímluvy zavedené, že? Protože ve východnice liturgii se jmenuje na vsjakoje prošeně, za všecky možné věci. Tedy za všecko se tedy můžeme modlit, tedy přímluvy. No ale která modlitba je lepší? Tak tu druhou hranici stanovil Origenes a svatý Ambrož. Čím vyšší věc prosíš, tím lepší je modlitba. Latinsky se to řekne quando oras magna ora. Když se modlíš, modli se radši za velké věci a ty malé věci ti budou přidány. Origenes má legrační věc. On říká, ty malé věci, hmotné věci, to je stín. A duchovní věci, to je skutečnost. A když někdo kupuje osla, tak zaplatí jenom osla, ten stín mu dají zadarmo. Tak ty také, když se modlíš, tak se modli za duchovní věci a ty hmotné budou ti přidány. Je to sice pravda, ale není to vždycky tak jednoduché. Když se sestřičky modlili s dětskama, nejsvětější srdce Ježíšovo obětují ti všechny mohutnosti své duše. Já nevím, co si ten kluk přitom myslel, je to sice vznešená modlitba, ale když se modlí za to, aby mu táta nenapráskal, je to rozhodně upřímnější. Že? Tedy modlitba odpovídá také duchovnímu životu. Jaký je duchovní život, takové jsou prosby. Tedy skutečně prozebná modlitba je něco velice krásného. Ta zasahuje
do osudu světa. A ke komu se modlíme? Počkejte, on už je učikán doba. No ale ještě tohle vám. Ke komu se vlastně modlíme? K svatému Antoníčkovi? A ne, ten jenom, když se něco ztratí. Ne. Když je to beznadějná věc, tak to se musíš modlit k svaté Rytě. Ne, a tak dále. Ke komu se modlíme? No tak stará formula je, modlíme se k Bohu Otci skrze Syna v Duchu Svatém. V Duchu Svatém skrze Syna k Bohu Otci. Tak když se modlíme v Duchu Svatém, má každý z nás stejnou dávku milosti Boží, abychom to tak řekli, je v něm stejně Duch Svatý? Ne. Proto také modlitba svatých je daleko silnější, než když byl ještě pádre Pio, tak vždycky lidi z Československa potají posílali dopisy, řekněte, ať se pádre Pio pomodlí. A někomu to šlo na nervy, pomodlíte se sám, co pak potřebujete obtěžovat pátra Pia. Ne, a na to odpověděl, no to není stejné. Víte, že čím více člověk posvěcuje, tím je jeho modlitba silnější. A protože Panna Maria je plná milosti, tak říkají, je omnipotencia orans, je Boží všemohoucnost, ne, který modlí v modlitbě. Tedy čím více, potom také kontemplativně lidé říkali, za každou cenu musíme se posvěcovat, abychom neoslabili svou modlitbu. A hlavně tedy lásku a smířit se. V apoftegmatech se vypravuje, že se dva mniši pohádali, není to poprvé ani naposledy, že? No ale pak šli spát a ten potom tomu se to rozleželo v hlavě a šel ještě na celu a začal mu tlouc na dveře a ten už spál. No a co chceš? No já tě chci odprosit. No to jsi mohl udělat také ráno, ne, to je potřeba mě budit. No já to nemohu, pojď ráno by byla moje modlitba slabá. Kdybych se nesměřil, byla by moje modlitba slabá. Tedy vědomí, že modlitba je velikánská síla ve světě, ale že vyžaduje svatost. Z jedné strany nás posvacuje a z druhé strany vyžaduje svatost a proto tedy, když se modlíme a když sloužíme mše za to a za to a za to a litanie za to, to všechno jsou velké věci. Kdyby se to vzalo jenom psychologicky, mě to nic neříká. No mě to, mě jedna ženská psala, já když dělám jogu, tak jsem daleko šťastnější. No tak se mi odpověděli, jestli je jenom tohleto, tak to mě stačí půl litra dobrýho vína, to nepotřebuji skřižovat nohy, že? Jenom tohle je cíl modlitby, že? Tedy věci, že to je síla ve světě a že nás Pán Bůh povolal, abychom stvořili tenhle ten svět. No, ale abych vás příliš dlouho ne to tak to zatím necháme. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.